Jo. Je civilizační. Co? Dobrá, jdeme. To já ne. Michale, tady máš lopatu, probo. Právě vyšel. Michale, tady máš lopatu, dobrý. Jo, vyšlám. Aha. Michal, co jsi tady nechal tolik lootu, to se ještě úplně ale tak kámo, kámo, kámo. Michale, Michale, okamžitě se sem vrať. Hej, hoši, hoši. Že to, to už vidím tělo, nebo proč mám takovouhle muziku? Tf. To jako, někdo z něj spadl? Ne. Ne, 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 není možný. Žádné tělo. Ne, nejde. Dobře, tam žádné tělo nevidím. Nikdo nespadl. Jak to, že jsem měl muziku, jak kdyby tam byl někdo mrtvý? Nemožné prostě. To jsme, Michale, neví, Michale, ani do prvku, nevěřím, že ani jeden z vás je tak až tak blbej. Střely? Střely? Ježiši, vy jste úplně vypadl!